Tak já bych asi teda nejdřív tady v jurtě přivítal Honzu Raka. Děkuju za to, že jsi přišel. A možná jenom lehce předešleme to, že už jedno takovýhle povídání jsme tady měli, bylo nás tady víc, byl tady i Honza Šula s náma a ku podivu se vynořil pytel plnej blech, nebo já nevím, jak to říct, prostě z prostoru. Včetně toho, že Honza s tím i měl určitý svoje konkrétní problémy, které tady nebudeme vůbec ventilovat, ale vzhledem k tomu, že jsme mluvili o tom, jak se skutečnost vlastně v současné době mění, a o tom, že se to týká i konkrétních konstelací, že my jsme se tady sešli 11.11., kdy Pluto vešlo s Jupiterem do konjunkce a směřovali jsme to k tomu 21.12., kdy se k ním ještě připojí Saturn. A jsou někteří znalci, kteří tvrdí, že taková konstelace tady byla naposledy při zrození Krista, údajně. Takže je to velmi zřejmě silná energie, která tu skutečnost asi bude nějak ovlivňovat. A protože si někteří lidé dokonce domnívali se, že jsme se zalekli tady toho tématu a proto teda, že se jako bojíme vůbec k tomu něco říct, tak jsme se sešli jenom tady s Honzou a v takový zhuštěnější podobě, nebo nevím, jaká ta podoba bude, se pokusíme teda vyjádřit se k tomu, co bylo otázkou i toho prvního setkání. A to je teda, co je to skutečnost? Přesně tak. No, děkuju za pozvání za prvý. A co je to skutečnost? Já jsem nedávno, jestli můžu začít jako ze svého pohledu, nedávno jsem zjistil, že v matematice se pokoušejí lidé najít, jako jsou takzvaný Pythagorovy trojici. Jo. To znamená, že čísla typu 3 na druhou plus 4 na druhou se rovná 5 na druhou. Jo? Jako rozumíš? A pokoušej se, prostě matematici studovali a jasný, existuje takzvaná Fermátova věta, která říká, že pro vyšší exponent, jo? Jako třeba 3 na třetí a tak dál, už nelze najít žádný přirozený čísla, který by takovou rovnici splňovali, jako třeba A na čtvrtou plus B na čtvrtou se rovná C na čtvrtou. To už nejde najít. Jo. Ale dají se... To určitě každý rozumí. No, vlastně, ale dají se najít... Poslouchej, dají se najít jakoby čtveřice kubický, jo, jakoby kvadruplety. Jo, to znamená, že máš A na třetí plus B na třetí plus C na třetí se rovná D na třetí. Jo. Jsou tam čtyři tentokrát. No a to je obrovský jako výzkum se tomu věnoval a zjistilo se, že některá čísla lze skutečně takhle rozdělit a našlo se, že 80 miliard bilionů, 670 a blabla, číslo, který má 15 cifer na třetí, plus nějaký jiný číslo, který má minus nějaký jiný číslo, nebo plus minus číslo na třetí se rovná 42, takže se po mnoha letech našel obrovský, zajímavý rozklad čísla 42, rozumíš, komplexní jakoby zobrazení čísla 40, což je samozřejmě, jak všichni posluchači vědí, je otázka na smysl vesmíru, ano, života a vůbec, ano, že jo, takže... Ano. A každý, kdo četl, jak se to jmenuje, průvodce po galaxii, stopařů v průvodce po galaxii, tak to moc dobře ví, že... Přesně tak. To je koncová odpověď. Přesně tak. Takže jako mě to opravdu teda nadchlo, to je fascinující věc, že to se našel takhle obrovský komplexní rozklad čísla 42. A myslím, že to otvírá nové jako dveře výzkumu v matematice, co to 42 opravdu ještě znamená. Jo? To je... No nic, to vrátíme se zpátky na zem. Co je to skutečnost? Jo? Tak já se vrátím k tomu, když jsme tady byli naposled toho 11. Jo? Tak jsem měl asi 3 dny před mým odchodem do pobytu ve tmě, kde jsem strávil týden uzavřen, že ve tmě v tichu, jakoby, a vlastně je to deprivace zvuková a vizuální a ta nejhorší deprivace je vlastně časová. Člověk ztratí kontakt s časem
A to je... To je taky smysl, že jo? No. Celkově smyslová deprivace. No, celkově, ale ta ztráta z toho kontaktu s časem pro mě byla podle mě nejtěžší. Jo? Mm-hmm. A ten pobyt v Týtně pro mě měl tak obrovský, jakoby úžasný jakoby dopad, ten vhled do toho, co sám jsem předtím třeba říkal, jak si to v Týtně tady člověk uvědomí dokonale. Co to je skutečnost, jo? Co to je ten... Co to je to bytí, jo? Tam jsem si... Můžeme se k tomu třeba později vrátit, a tam jsem si uvědomil, že jak člověk vlastně sedí v té jeskyni, tam já jsem to měl jako jeskyni udělaný, a je tam sám, ve tmě nic neslyší, tak najednou si začne uvědomovat, že se mu vlastně začíná rozpadat budoucnost, jo, ve smyslu, že sedíš a říkáš si, no tak za 5 minut budu dělat to samé, co za půl hodiny, a co budu dělat za den, nebo za 2, za 3, rozumíš? Takže se ti vlastně začne rozpadat budoucnost. A pak jak tam máš 2 možnosti, buď si sednout nebo lehnout, to je tak celý, že? No. A chodit je už trošku obtížnější, že? To už je problém, že jo? A dá se jakoby chodit podél zdi jenom tak, aby prostě to tělo úplně jako nezatuhlo, že jo? Ale po pár dnech jsem zjistil, že jakékoliv vytržení z toho meditativního jakoby stavu je spíš nepříjemný, jo? Takže tam to člověka, tam se zpomalí to myšlení a člověka to nutí prostě jenom bejt. A potom tam, pak když kouká do té tmy, do toho bodu, vlastně to uvědomuj si, že seš, jo. A pak ti začne jako na tebe útočit ta mysl. Si říkáš, tohle přeci nemůžu přežít ještě 160 hodin. Začne tě na tebe, jako když jsem tam začal, jsem si říkal, už mám za sebou aspoň 10 minut. A máš před sebou týden. A tak na tebe začne útočit vlastně ta mysl, jako která ti říká, no to se nedá přijít. Jako pochopil jsem tak, jak lidi můžou propadnout panice. Jo. A začal jsem si prostě uvědomovat, že vlastně jsou to jakoby útoky té mysli z minulosti. Jo. Začnou se ti objevovat vzpomínky po nějakým čase, den to třeba trvalo, který byl jakoby obrovsky zesílený, jo, že si vzpomeneš na nějakou událost třeba z dětství nebo co, ale ta emoce s tím spojená, jako kdyby byla obrovsky zvětšená, takže mě to trhalo, rozumíš, to jako obrovsky bolelo něco, když jsem si vzpomněl, že bylo něco, co už nebude. A to, až do okamžiku, než jsem si uvědomil, že vlastně jsou to taky ty konstrukty mysli, která zase nějakým způsobem tě odvádí od toho bytí, toho jediného jakoby okamžiku. Takže jsou to vlastně, takže se ti vlastně, když si to pak začneš uvědomovat, tak se ti začne rozpadat i ta minulost. Tak vlastně, jak tam sedíš, tak když se ti pak podaří dostat do toho stavu, jako já jsem tomu říkal, jakoby horizontální rozplývání, já jsem měl nějak pocit, že se jako rozplývám nějak jakoby v horizontu, jo. Tak najednou člověk se ocitne v tom bodě a zjistí, že vlastně začneš vnímat to, že to je ta skutečná jakoby existence a všechny ty iluze, které to jakoby nějakým způsobem tě odvádějí od toho vnímání té existence, jak jsou ty představy budoucnosti i minulosti, které vytvářejí všechny tyhle ty kulisy od té hry. Takže tam jsem úžasným způsobem jako vnímal to, čemu se říká to bytí tady a teď. A uvědomil jsem si, že vlastně i teďka sedím v té tmě, jo, jakoby. I teďka vlastně kolem sebe nemám nic skutečného, jakoby, rozumíš? Akorát, že pro tu mysl, jo, je obrovsky příjemný, jako se z toho bytí nechat nějakým způsobem, jakoby rozptylovat tou, jako když má člověk sedět jako doma, ruce v klíně, jak si radši třeba pustí televizi nebo si vezme něco na čtení, aby ta mysl byla zaměstnána. Jo? To znamená, že vlastně to bytí té skutečnosti, jakoby to vědomí, jehož součástí, neoddělitelnou součástí je mysl, ale mysl je to, co tvoří ty konstrukty, to, co vytváří, to, co vnímáme. Že jo? Ale pod tím je to čistý vědomí, které vlastně my prožíváme i teď, vlastně i teď jsem, jo. Koukám vlastně by jakoby do té tmy a moje mysl mi vytváří jakoby to rozptýlení, jestli mi rozumíš, jo. Takže to tam pro mě bylo jako jeden z mnoha úžasných jakoby vhledů, kde jsem vlastně zahlí tak trochu to, co já sám taky všude říkám, že existuje tady a teď z hlediska fyziky, tak my víme prostě, jak je ten
pojem času a prostoru jakoby relativní, záleží na tom, jak se kdo na co dívá, z jaké referenční soustavy. A řekl bych tady v té jako hluboké meditaci, to má člověk opravdu možnost jakoby zažít se vším všudy na vlastní tělo a na vlastní mysl. No. No mě teď, myslím, že mi psal jeden klient takovej sen, velmi zajímavý, kde mu bylo sděleno, že božství zná celou minulost a zná celou budoucnost. Ne, že by se o to nezajímalo, ale chová se k tomu jako ke každý jiný věci, kterou člověk nebo božství zná. To je možná to ono, to je ta televize, nebo to je ten program, který. Ale co skutečně pro božství je mimořádně silný a tvoří to vlastně to mystérium, je přítomnost. Protože jenom v přítomnosti božství může existovat. Takže bychom možná mohli i říct, že teda pokud je něco skutečné, ono je to velká otázka samozřejmě, tak že to může existovat jenom v přítomnosti. Přesně tak. A já se přikláním, hele, domnívám se, že kdo z nás jako by mohl říct, že ví přesně, jak to je, nebo že zná odpověď, ale já se domnívám. Jo. No, už ji známe. No, jasně. 40. A někomu to nestačí. Jsou takový lidi, kterým to nestačí prostě. Ale já se přikláním prostě k tomu celý, co mě jako dává smysl celou tu dobu, co tyhle věci jakoby vnímám vlastně celý život. Že to, co vlastně říkají ty mystické školy, že to vědomí jako je vlastně tam to bytí, který je bez formy i bez obsahu. Že jo? Není tam čas, prostor, žádná forma, nemá to žádný obsah. Takže to je vlastně ten, to je možná ta božská, ale nechci říct smysl, božský vědomí, prostě to původní, který vlastně je esenciální jakoby vnímání každého z nás. My jsme všichni, že jo, to božské, to jedno jediný božský vědomí. Jako to je, no a teďka a součástí toho vědomí je vlastně i ta mysl, která pak vytváří ty iluze, ale tu jako ten konstrukt té hry, ale to první, jako začínám prostě i v té meditaci je to krásně, že ta první, ten, ta esenciální jakoby myšlenka je to já jsem, že jo, to je to vlastně to hnutí v té prázdnotě, to hnutí té mysli. Nedávno jsem čet prostě jednu zajímavou úvahu o tom, co to já jsem vlastně, když se všimneš čehokoliv tam venku, jo, tak se neustále proměňuje. Nikdy, když se podíváš zpátky na to samé místo, tak to není to samé. A to platí i o všech živých bytostech, o lidech. Jo. Nejlépe je to vidět na dětech, když se podíváš na děcko třeba 3měsíční, jako má naše neteřinka, jo, a podíváš se za týden, tak je to někdo úplně jiný. Prostě obrovsky se mění, všechny buňky v těle se vymění každých, já nevím, kolik let komplet, že jo. Ale jediné, co je absolutně nemění, je ta nejzazší zkušenost toho bytí, to já jsem, že jo. To se nikdy nemění. Nikdy jsem nepochyboval, nebo aspoň většina normálních lidí nepochybuje, já jsem ten a ten, od začátku narození až prostě do smrti, to je jakoby jediná myšlenka nebo ta esence té existence, která nepodléhá žádným změnám. Že jo? Ať se děje s mým tělem a s čímkoliv, cokoliv, tak to já jsem ve mně prostě zůstává jakoby fraktální kopie toho božského já jsem, které jako dá zrodu všemu, rozumíš? Takže ten, jako ta skutečnost, jo? Když se k tomu zase zpátky vracím, tak skutečnost, já bych řekl, že se dá dost dobře jako nahlédnout, jako je skutečně pouze vědomí. A to vědomí zažívá nějaké, má vlastně zážitky. Jo? A ty zážitky vlastně už jsou jakoby derivátem od toho původního, prapůvodního, jakoby já jsem. Jo? A to božské, bytostné já jsem vlastně se jakoby v nás fraktálně jakoby duplikuje, jo? Že my jsme to samý jakoby božský vědomí vytvářející, ale jakoby v té fraktální rovině, jakože každé to já jsem dá vznikat vlastně jinému konstruktu, ale současně stejnému, což je vlastnost fraktálu. Jo? To znamená, já tam slyším dvě věci, jo, v tom, co říkáš.
Za prvý, že teda je dobrý rozlišit mezi vědomím a myslí. Ano. Mysl by byla odvozená z vědomí. Vědomí je něco prapůvodního. No. Nevím, jestli je možný najít ještě něco dál. To je zajímavá otázka. Já bych řekl, že jako celá existence vlastně je obsažena ve vědomí, ale i mysli. Jo? A že mysl je vlastnost vědomí, ale je, podle mýho názoru se dá říct, že každý z nás má tu zkušenost, že se jako mysl dá zastavit. To znamená, že se dá říct, jakoby, že vědomí existuje nezávisle na tom, jestli myslí nebo ne. To znamená, že dokáže jakoby existovat bez mysli, ale obráceně to nejde. Jo? Ano. No. No, mně to tedy vždycky připadalo, že když se na to, já nevím, když pozoruju zvířata nebo jednodušší formy existence, určitě bych jim neupíral vědomí, ale nejsem si jistý, do jaké míry funguje jejich mysl. No, to ani to jim nemůžeš upřít, protože... To je jasný. No, oni se něco učejí, to je jasný. No, ale mám si to, že se domnívám, že každá živá bytost si je vědoma toho, že je. Jo. Má to já jsem, to znám, a to já jsem, to už je mysl, podle mě. Jo. Aha, no. To mě nenapadlo. No. Protože jako to vědomí bez myšlení, a to se podle mě dá právě zažít v těch hlubokých meditačních stavech, tak když se podaří jako rozpustit tu mysl, jakoby zastavit úplně, tak mizí i to ego, i to já jsem. Jo. A stává se, jakoby, a o tom mluví všichni ty mystici, dá se to zažít v různých šamanských rituálech, že zmizí to ego jako celek a zmizí ten i to individuální já jsem a rozplyne se to jenom v to. Ale to zase znamená, že ta mysl je relativizovaná, že vlastně... No, podle mě... Nebo spíše relativizovaná ta identifikace s tou myslí. Jasně. No, protože já tady, jako mnoho neurotických Evropanů, je v zajetí svojí mysli, je ve vleku té mysli, jejich vědomí je zastřeno, obluzeno a oni jsou jako loutky nějaký mysli. Jo? Zatímco u těch zvířat jsem to myslel tak, že to zvíře se mi zdá, že mysl ho nemůže ovládnout. To zvíře se určitě může něco naučit. Čím je blíž lidskému světu, tím líp se naučí. Dokonce si myslím, jako hrát hry na svýho pána. Mm-hmm. Velmi dobře to umí. Ale přesto jsem viděl jenom málo zvířat, který by byly ve vleku svojí mysli. Zatímco vidím mnoho lidí, kteří jsou ve vleku svojí mysli. Takže tam jsem viděl ten rozdíl. Já rozumím. Ve prospěch těch zvířat. Jako. Já ti taky přesně rozumím. To, o tom vlastně se jako dneska mluví, že o takovém tom návratu k té harmonii, prostě toho, že si vlastně člověk uvědomuje nebo dokáže svou... Já si myslím, že prostě celé to osvícení a přechod na nový, do nového věku a nové paradigma, co já vím, všechno tohle to právě spočívá v uvědomění si a kontroly mysli. Jo. V okamžiku, kdy kdokoliv začne si uvědomovat, že mysl je prostě jenom prostředník, jo, že vytváří jakési kulisy, které ani jejich cílem není jako zastřít pravdu, jo? Ale naopak, že ti pomáhají prostě prožívat, co tě k té pravdě třeba pak jako dovede. Jo? Takže to není jakoby nepřítel, samozřejmě, ale v okamžiku, kdy se jako kdokoliv identifikuje jakoby plně, že ta mysl je to, co je a že nic jiného jakoby není, tak pak vyrůstá problém, že jo. Protože propadl iluzi. Přesně tak, a ten problém je podle mýho názoru jako vidět dost jako všude kolem nás. Je to ten rozpor mezi tím, co jakoby lidi cítí to pnutí k té pravdě a mezi tím, co vlastně prožívají tím, že propadly té iluzi mysli. Jo, To je přesný. A vlastně to potom ukazuje na rozdíly mezi lidma, kteří jsou jako plně propadlí. Řekněme, že ten člověk, který navštíví terapeuta, a má problém s tím, že je ve vleku svojí mysli, ten je na tom ještě líp, než někdo, kdo je v té mysli už natolik, že nic jiného nepřipouští a už to není ani neuróza vlastně. Je to jako určitý stav bytí, kdy je plný přesvědčení o platnosti a reálnosti té vlastní iluze, protože ona už není vůbec vnímaná jako iluze, ale je právě vnímaná jako skutečnost. A podle téhle skutečnosti, pokud možno ještě, když je ten člověk hodně extrovertní, tak by se touto skutečností, v závorce, tímto mým přesvědčením,
měli ve svém vlastním zájmu řídit všichni ostatní. Jasně. No. Jako tam bych řekl, že to je jako markantní. Já jsem přesně, ještě jsem chtěl v této souvislosti s lidmi, kteří totálně propadli svojí mysli a už to vlastně ani nevidějí. Jo. Což je svým způsobem zřejmě jeden z náhradních způsobů, jak získat dojem celistvosti nebo vůbec zážitek celistvosti, protože to musí být celistvý, že jo? Tam je problém jenom ten, že ty druhý jim to furt jako narušují, tu jejich celistvost, mají k tomu komentáře, nemístné otázky, často i jako odpor vlastně, z jejich pohledu iracionální. Ale samozřejmě v hlubším smyslu zatím bude ta touha po té celistvosti. A toto je ta náhražka, jakým je možný ji teda získat. Ale já, když jsem uvažoval o tom, jak vlastně vzniká mysl, tak jsem si říkal, že třeba u dítěte, když se narodí dítě, tak taky není zprvu ta mysl vlastně pozorovatelná. Myslím tím jako v takovém tom smyslu, ve kterém teď se o tom bavíme. Zřejmě to vzniká v momentě, kdy dítě je opakovaně konfrontovaný se situací, který fakt nerozumí, kterou opravdu nechápe. A potřebuje ji rozklíčovat. Prostě potřebuje ji pochopit. Jo. Vím, že zase řeknu příklad. Jo. Jedna paní měla dceru, ta dcera měla vážný konflikty se svojí učitelkou. Trvalo to roky, všichni z toho byli nešťastní. A jednoho dne přišla 12-letá dcera domů, rozzářená, na úsměv. Mami, problém je vyřešený. A máma říká, a jak jsi vyřešila ten problém? A ona řekla, já jsem na to přišla. Já jsem na to přišla. Ona to nechápe. Ta učitelka to nechápe. To, co ona vlastně, ta holčička jako tam přináší, jo? Ten její, jako řekněme, ten kód, nebo co, že každý máme určitý druh kódu. Tak ta. A jí nikdy nenapadlo, ta její mysl nemohla připustit, ta učitelka, že učitelka, která je o 30-40 let starší, že by tohle mohla nechápat. A ta úleva, když její mysl objevila tady tuhletu souvislost. A já bych řekl, že v tom je jako nesmírně užitečná mysl, že nám vlastně pomáhá, jakoby je to nástroj, kterým můžeme opravdu ten svět nějak jako uchopovat, ale je horší, jako když už bychom měli ten svět zase začít pouštět a znovu to nechat volně plynout a vracet se k tomu vědomí. No, jsem právě chtěl reagovat na to, co jsi říkal i předtím, že vlastně ten člověk, který si jako nechá tou myslí jako plně ovládnout tou představou, že všechno jako skutečný, tou skutečností iluzorní, jakoby, tak vlastně se dostává do role oběti, jako a možná to má i nějaký jako odborný název tuto vlastně, protože se stává jakoby obětí toho tam venku, co nějakým způsobem na něm nezávislí, že jo, a ty okolnosti jakoby nemůže ovlivnit, že jo, který pak jako mu dávají dostatečné opodstatnění pro to, aby prostě reagoval třeba negativně tak, jak reagoval, jo. To je jedna věc a pak ještě k těm, jak jsi říkal, ten návrat jakoby k tomu, ta harmonie mezi, nebo to vnímání té mysli, jo, jakoby tak, jaká skutečně je, jo, tak si myslím, že to mají právě i všechny ty, jakoby i ty zvířata, nebo tak, že já si myslím, že jako mají tu mysl, ale asi neprožívají jí tak, jakoby abstraktně, jako my, ve smyslu právě tomu, jako samozřejmě asi o tom ani neuvažují, co je reálné a co není, že jo, ale nebo takovéhle filozofické úvahy, asi nějaký vlci v lese samozřejmě. Nevíme. Někdy bychom chtěli být u jejich sněmu. No, jasně. Když mají vlci sněm. No, jasně, ale... A meditují o nás. No. A říkají si, jsou zvláštní. V čem spočívá to jejich specifiku? No. Ale domnívám se, no, taky jako dneska jako převládá takové přesvědčení, že moderní technologie, věda a podobně nás dostali na mnohem vyšší úroveň, než kdy jsme kdy byli na nejvyšší, že čas se vyvíjí lineárně a samozřejmě je to naprosto pochopitelné, že dneska vlastně věda odhalila ty nejzazší kouty vesmíru, stavební kameny, hmoty, umělou inteligenci, umělé orgány, každý, jakýkoliv problém vlastně se dá řešit a existuje
takové přesvědčení, že někdy v budoucnu vlastně věda a tenhle ten racionální jakoby technologický přístup dokáže odpovědět na jakoukoliv otázku, že jo, vyřešit jakýkoliv problém. Nicméně si myslím, že... My psychologové si o tom myslíme své. Přesně tak. A domnívám se, že právě já jako z té fyziky, víš, když je ta kvantová fyzika vlastně ukázala, že jsou jakési hranice takového přístupu, jo? Že ta realita i z té pohled té fyziky není tak úplně, jo? Že tak, jak se domníváme, objekty neexistují jako objekty, ale nějaké vlny a podobně. Takže z tohohle pohledu vlastně se ukazuje, že ta palčiva, ty existenciální ontologické otázky toho, co to skutečně to bytí je, co je to, tam jsme vlastně začali, co je to ta skutečnost, tak si myslím, že vlastně se pravděpodobně myslí zkonstruovat nedá. Jsem četl si takovou zajímavou úvahu. Když se podíváš na svět kolem sebe, i to všechno, co zažíváš v minulosti, v budoucnosti, tak jak by to člověk popsal, že jo? Existují nějaké objekty, jo? Které vnímáme vlastně smyslově, že jo? Jsou to nějaké, a cokoliv jsem kdy viděl, zažil, tak jsou to nějaké jevy nebo objekty, které jako vlastně nám zprostředkovává mysl senzorickým jakoby vnímáním do toho vědomí. Jo? A teďka ještě jsou jakoby vjemy, pocity, emoce nebo abstraktní myšlenky, jo, které nepoznáváme přímo jako smyslovými orgány, ale jsou to taky vlastně objekty, které poznává vědomí pomocí mysli. Jo. Takže teďka my žijeme v době, kdy se jakoby striktně rozděluje na objekty tam venku, že jo, které pozoruje subjekt, subjektivní a moje emoce, pocity a to je všechno jako subjektivní svět a věda vlastně minimálně fyzika, to se striktně zabývá jako objektivním a cokoliv je subjektivní, tak se vylučuje. Jako, jo. Jenže z hlediska toho chápání, že možná je to vědomí zdrojem veškeré existence, tak vlastně se ukazuje, že všechny objekty, i ty emoce a cokoliv, abstraktní myšlenky, tak jsou vlastně objekty ve vědomí. To znamená, že všechno, co je, jsou objekty vědomí. A protože jsou uvnitř a protože je vnímám já jako subjekt ve svým vědomí, nic jakoby není něco jakoby venku, rozumíš, ve smyslu stejně můj, to, co vytváří mentální obraz světa kolem mě, je stejně vědomí, které někdy uvnitř mého mozku vlastně pozoruje jakési vibrace té neurální sítě a nekouká se. Nějaká projekce, přesně. No. Takže vlastně z tohohle úhlu pohledu se dá říct, že neexistuje, že to rozdělení na objekty a subjekty, nebo na objektivní svět a subjektivní svět je vlastně nějaký iluzorní, naprosto iluzorní a dá se to pochopit jakoby logicky. Že? A v tom případě vlastně veškerá realita, všechno, co je, včetně emocí, zážitků, abstraktních, že tak všechno jsou to vlastně subjekty. Je to subjektivní, protože je to zkušenost vědomí. Nic jiného neexistuje. A teď, když někdo řekne, no a co, když existuje něco, co je mimo zkušenost vědomí? No tak já řeknu samozřejmě ano, a to něco už je v mým vědomí, protože jsme definovali, že to něco je zkušenost mimo moje vědomí a tudíž je v mým vědomí. Takže se nedá prostě dojít k něčemu, co by bylo ne v vědomí. Všechno je vědomí. Já jsem šťastný, no, že tady no, to říkáš, no. Protože já, když jsem vlastně se připravoval na tady ten dnešní rozhovor, tak jsem měl jedinou otázku. Jo. Ještě zajímavý je, že jsem ještě večer si tu otázku, tak jako říkal jsem si, jestli vůbec to je otázka, která stojí za to, ale zdá se mi, že asi jo, protože pak spustila sérii, měl jsem takový sny, který tady nemůžu ani vlastně přiblížit, protože sám, už když se mi vlastně zdáli, tak jsem viděl, že jsou v tak hluboký úrovni toho vědomí, že v momentě, kdy jsem se z nich probouzel, tak to fakt šlo pryč. Poslední, co si z toho pamatuju, bylo jenom to, že my pak řekli, a to je ten důvod, proč nakonec Jung si sedl a začal psát psychologii typů. A řekl, tady to jsou racionální typy, tady to jsou iracionální, tady ten víc myslí, tady ten víc cítí. A to, jako, to je jediné, co k tomu můžu říct. Omlouvám se, že jsem jistě tím mnoho světla nevnesl do mysli našich posluchačů teď, ale
ta otázka je zřejmě velmi hluboká a bytostná. A já se chci teda zeptat, jo. Pro mě ty seš, nebo začal si svoji cestu tady jako ten fyzik. Jo. Pro mě fyzik je fantastická bytost, která právě vnímá hmotu jako nějaký objekt, jako něco objektivně existujícího, na rozdíl od psychologa, který nikdy nemůže duši vnímat jako objektivně existující, protože je vždycky jenom subjektivně existující. Hmm. Takže tady máš ty výhodu, že tady máš nějakou hmotu a můžeš ji vnímat jako objektivně existující, pak teda na těch subatomárních úrovních, když se ta hmota začne rozkládat, pokud vím, hodně tvým kolegům a tobě možná taky se stalo, že najednou ta hmota začala jevit vlastnosti duševní nebo právě vlastnosti toho vědomí. To znamená, nebyl to jenom objekt, který můžu upnout do svěráku a pak zkoumat, co se stane, když to ohřeju nebo když to vychladím, ale zdá se, že v mnoha tvým kolegům k ním začala mluvit hmota prostřednictvím vědomí a ducha. A mě by zajímalo, jestli jsi to taky zažil a co to pro tebe vlastně znamenalo nebo znamená. Hele, podle mýho názoru určitě to vzbudí různé reakce, ale podle mého názoru se s tímto jako dilematem setká úplně každý, aspoň řekněme trochu upřímný, jde se s tímto dilematem musí dřív či později samozřejmě setkat. A už jen všechny jakoby klasický racionální úvahy, co se vlastně děje, jakým způsobem částice, když letí, se ptáme vždycky, jakým způsobem vnímá to, že se ocitne někde v polopropustném nějakém zrcátku, kde může jít jednou trasou nebo druhou, tak jak by to vnímal pozorovatel, kdyby jako se pohyboval s tou částicí? Nebo další otázka, když letí foton ze slunce k nám na zem, tak v jeho souřadnicové soustavě vzhledem k našemu času vlastně se čas vůbec nepohybuje. Jo? To, kdyby měl pozorovatel a seděl na tom fotonu a letěl ze slunce k nám na zem, tak na jeho hodinkách neodbyde ani milisekunda. To znamená, že z hlediska vědomého pozorovatele, kdybych já měl jako vědomý a seděl na tom fotonu, tak bych vlastně tu cestu od slunce na zem bych prožil jakoby v nulovém čase. To znamená, že z hlediska toho fotonu, jako kdyby měl vědomí, tak vlastně Země a slunce jsou identický to bod, že jo, no, to tež. Takže vlastně z hlediska fotonu, světla, jakoby náš prostor neexistuje. V pořádku a my to jako i na té spirituální už dávno víme, že jo, prostor je iluze, jo. Tak. A protože všechno, co vlastně nějakým způsobem, jak se bavíme o tom vědomí, tak nějakým způsobem to souvisí s tím světlem, že jo, že světlo vlastně osvětluje všechno, jakoby co je, že jo. Bych řekl, že na hlubších úrovních vnímání, které jsou prostě pořád jenom racionální ve smyslu uvědomění si toho, že prostě v té hlavě někde vzniká mentální obraz a nikdo nedokáže nikdy jako specifikovat, kde se jako jak bere, protože ten mozek vytváří jenom jakousi neurální síť, kde prostě dochází k mnoha vibracím a modifikaci, že o plasticitě, ale stejně prostě je to jenom vibrační nějaký stav té neurální sítě a to vědomí někde, prostě nějaký ten konečný pozorovatel se dívá na ten vibrační stav, stejně jako když by se někdo díval prostě do mikroprocesoru počítače, jak tam uvidí, kdyby měl tu možnost vidět ty jedničky a nuly, jo, tak tam uvidí transistory, ten se přepnutý 1, 0, 0, 1, 0 a vidí obrovský pole, který nedává žádný smysl, ale když se pak toto pole přetransformuje do grafické karty, tak na obrazovce vidíme nádherný obraz. Ale zase, kdo ho vidí? Ne ten počítač, ale vidí ho ten pozorovatel. Jo? Mm-hmm. A ten pozorovatel, to vědomí si myslím, že je přesně to samé, že ten vidí to pole i v mozku, které nedává žádný smysl, jako by jedničky, nuly, prostě vibrace, ale ten pozorovatel, až ten finální pozor, až to já jsem, ta finální jako existenciální zkušenost, ta pozoruje něco, co nám jakoby dává smysl, barevný svět, jo, a podobně. Ale přitom, přesně, jakoby nevím, jak na to přišli, jak to prokázali, ale říkají, že barvy jako objektivně, taky pro mě tohle slovo je taky podezřelý, ale že objektivně barvy neexistují. Samozřejmě, že ne. A to je vlastně jeden jako z takových nejjednodušších právě
jakoby náznaků toho, jaká je vlastně ta iluzorní podstata, že všeho, co vnímáme, že jo, když se podíváš jakoby na elektromagnetické spektrum, jo, tak radiový vlny mohou být až prostě kilometr dlouhý, až do gamma záření, nebo tak, které jsou 10 na minus 15, 18 metru, jo, to nepatrný prostě mikro subatomární, jo, tak z celého tohle spektra my vnímáme obrovský malinkatý vokinko 400 až 760 nanometrů a zrovna týhle tý nepatrný části jsme schopni prostě přiřadit od červený do fialový, jo? Mm-hmm. Ale jsou to jenom čísla, to je přesně to, co já jako ty vibrace, ty frekvence se dají charakterizovat, teda ten signál se dá charakterizovat frekvenci a to je číslo prostě 150 Hz, 150 MHz nebo cokoliv, jsou to čísla, jo. A vlastně to vědomí vevnitř toho mozku vlastně jsou to svým způsobem jenom čísla, jo? Nějaká prostě superpozice různých vibrací, ale to vědomí samotný pak se dívá na ty čísla a řekne a 7 to je modrá, 19 to je zelená a 48 je koule. Rozumíš? Takovýmhle způsobem. Kde se bere tato interpretace toho mentálního vlastně obrazu a tak to nikdo neví. Mm-hmm. To nikdo neví. Ani žádný neurovědci, nikdo prostě není schopen. Dneska umíme dokonale zmapovat, která oblast mozku reaguje, jakým způsobem a podobně, jo. Ale to, kde se bere červená, jo, to nikdo neví. Naštěstí. No, no. Máme docela štěstí, že to ještě nevíme. No, ale dá se na to dívat tím, jakoby, rozumíš, to rozdělení, jako dá se prostě vidět, že jakým způsobem vlastně ta představa reality, ten konstrukt té mysli je iluzorní. Jo? Prostě ty barvy to krásně ukazujou. Stejně tak, jak jsem před ním říkal, že vlastně to naše rozdělení na subjektivní a objektivní je taky iluzorní. Jo? Vlastně vy jako psychoterapeuti nebo lidi, co to je, psychologové a podobně, tak jste na tom úplně stejně jak fyzici. My zkoumáme jednu a tu samou realitu. Ne, že vy zkoumáte subjektivní, zkoumáme objektivní, zkoumáme jednu a tu samou. No ale pochybně, jo. Proto při tom, co mě nejvíc zarazilo, když jsem šel do té tmy, tam byl takový rám, tam byly jakoby plastiky obličejů lidských, vyjadřující různé emoce a nad tím byl dost velký nápis poznej sám sebe, rozumíš? A to mě trochu zarazilo, s tím jsem nepočítal, že až takhle hluboko a skutečně je to celý jenom o poznání sama sebe. Rozhodně. No, no. Ale já bych, pro mě určitý rozdíl mezi fyzikem a řekněme psychologem je v tom, že ten, řekněme, hlubinný psycholog, on taky, každý psycholog nemusí hnedka být hlubinný, jo? Taky spousta jich zůstane tak nějak v takovým apartním, jako bezpečný, v takový apartní bezpečný zóně. Jo? Ale řekněme, že ten hlubinný, on vychází teda z toho, že jako je v duši, je uvnitř duše, vše je subjektivní, nebo nějakým způsobem, jako jak chcete, kdo chce jako vykročit z duše ven, aby se na ní mohl zvenku podívat. Jo? Tuhle možnost ten psycholog skutečně jako nemá. A nikdo. A to docela zdůrazňuje. No. Říká, měli bychom se být vždy vědomi toho, že všechny naše výpovědi jsou v uvozovkách. Prostě, jo? Což se mi líbí. Je to takový jako skromný názor. Jako, nebo budící v člověku určitý druh pokory. Jo? Ale fakt je ten, že čím důsledněji ten psycholog postupuje touto cestou, která je v podstatě čistě ideová, nebo čistě jakoby, ani, dokonce i nehmotná, tak dostává se do momentu, kdy ta duše se začne jako zhmotňovat. To znamená, já uvedu blbej příklad, jo, ale vidím člověka, vidím jeho fotky, když mu bylo 20, 40, 60 a 80, ano, někde zatím je pořád ten stejný člověk, určitě to stejný vědomí, ale já jako psycholog toho člověka znám, mám určitý názor na něj, nebo vidím, nějak ho vidím a říkám si, to je stejně zvláštní, že první, co jsem u něj zaregistroval, je agresivita a když vidím jeho fotku ve 20, tak to vlastně vidět není, ve 40 už to tam vidět je a v 60 lícní kosti jsou dominantní prostě jako silou celý té hlavy. Jo? A v 80 už je to jenom to. Jo? Už je to jenom prostě
jako někdo, kdo chce něco právě přehryzávat, překousávat, ale tím chci říct, to je jenom příklad. Jo. Já rozumím. Omlouvám, že není moc hezký. Znám i jiný příklady, kdy se dá naopak o Krišnamurtim říct, že čím byl starší, tím byl vlastně krásnější. Jo. Jako neznamená to, že to má vždycky negativní konotaci. Rozumím. Ale fakt je ten, že se bavíme o tom, že tady se duše neviditelná a nehmotná zhmotňuje. No ona se manifestuje, to je samozřejmě. Ale ve hmotě, manifestuje ve hmotě. Jo. Proto ta moje otázka míří k tobě, že si myslím, že u fyziků to může být obráceně, jo? Že pro ně primárně je ta hmota, ale samozřejmě, když začnou zjišťovat, že má duševní vlastnosti, tak nevím, no, jako pro mě třeba ten Max Planck je, já ho neznám, ale jeho věta o tom, že hmota je tančící energie, mě prostě fascinuje. No a hlavně Max Planck samozřejmě říkal, že primárně jako vědomí, že hmota je až důsledkem vědomí. Já si nepamatuju teď přesně ten citát, ale to byl znamená, jeden... že on už jako se vlastně prolomil do mystický úrovně. Že? No samozřejmě. No. A protože tebe vnímám podobně, jo, tak se na to i ptám, jo, jakoby, co to pro tebe vlastně znamená nebo znamenalo. Někdy v první polovině 20. století dokonce vzniknul proud, který se nazýval kvantový mysticismus, jo, protože samozřejmě ta kvantovka, ta fyzika to dospěla prostě a našla ty hranice jakoby toho klasického objektivního, neboli to, co jsem říkal na začátku, že to naše dělení na objektivní a subjektivní prostě nedává moc smysl. Jo? Všechno je vlastně současně všechno objektivní, protože ve smyslu jako smyslových zážitků, jo? Když vezmeme v úvahu, že i mysl je jakoby smyslový orgán, jo? Mysl je smysl, to je ano, se, no, ano. I mysl je smysl, tak vlastně jsou to všechno smyslové orgány, ale současně všechno subjektivní, protože všechny ty zážitky, všechno, co vnímám, existence čehokoliv, je zážitek vědomí, je to zkušenost vědomí, jo? Nic jiného není prostě. Jo? No, to znamená, že vlastně z tohohle pohledu vlastně ten mysticismus vlastně začíná tam, kde se prostě zjistí, že realita, třeba můžeme říct zelená barva, jak to vzniká, iluze, ale hlavně, že prostě se smívá iluzorní hranice mezi subjektem a objektem, takže všechno je vlastně objektivní a současně subjektivní. Jo? A i když se nám to zdá, že je to nějak jako jedno proti tomu, jedna z prvních věcí, co mě napadla na začátku této mé jako cesty toho poznávání toho mystického aspektu, všechno je pravda, nic není pravda. Jo? Že prostě a platí to současně. To je prostě, platí to současně. No a teďka to, co jsi říkal o tom, jak se jakoby ta duše manifestuje. Jak se duše manifestuje ve hmotě. Že? A tam je přeci krásně vidět, že na mnoha i mladých lidech je vidět prostě někdy, jako máme kamaráda jednoho a je na některých prostě, nebo kamarád máme hodně, já jsem se do toho trochu zamotal teďka, ale to pak vystřížím, když tak, že na některých třeba i mladých... On by se v tom chtěl poznat. na některých třeba mladých lidech je krásně vidět, prostě někdy přijdeš k někomu a zdá se, že prostě jako obrovský nějak září, jo, nebo něco už prostě je vidět, že i v tom obličeji jako se manifestovalo. Jako, a pak třeba jak s tím věkem, tak buď to zůstává, zesiluje, anebo se vyhoří, to prostě deformuje. Že? No, že na tom obličeji je to prostě nádherné. Nevím, jestli znáš, existuje takový pořekadlo. No. Tyhle ty pořekadla můžou být hodně blbý, ale i hodně moudrý. Ono to, je to přesně. Je to zároveň blbý a zároveň moudrý. A tam se říká, ve 20 máme tvář, kterou nám dal Bůh. Ve 40 máme tvář, kterou nám dal život. A v 60 máme tvář, kterou si zasloužíme. Tam se mi zdá, že to je jakoby vyjádřeno. Jo? Že jasně, tam přesně vyjádřeno tady to. Ale když to vezmu jako... Víš co, podle mýho názoru se o tom dá vždycky jako debatovat na různých úrovních. Jako já tomu říkám prostě, jak hluboko jako se ponořit do té králičí nory. Jo? Že když se to vezme skutečně jako do té úplný ontologické podstaty, jo? Tak prostě... nemám žádný problém připustit s tím, že všechno je to jakoby iluzorní konstrukt, manifestace. Všechno je jenom manifestace té duše nebo toho vědomí. Duše je pak jako specifický myšlenkový konstrukt, jakoby, nebo konstrukt mysli, která tě vlastně ti dává možnost jakoby identifikovat se, že jo, s tím konstrukcem a říct, tak tenhle ta část jakoby
toho vědomí jsem já, že jo, jakoby, jo. A ty jiný jsou, jako, to dává jakoby tu iluzi té oddělenosti, ale přitom to vědomí, z kterého to všechno vychází, si myslím, že je jedno. Já dokonce jsem přesvědčen, a nevím, jestli to někdo, jestli to potvrdíš, dá se to, nevím, jestli se to dá nějak dokázat někdy v budoucnu nebo v meditací, ale to, co teďka ve mně jakoby pozoruje ty myšlenky a to vnímání, jo, to, co teďka jako s tebou komunikuje, jo, tak je to ten pozorovatel této komunikace a všeho, tak to je prostě to jedno jediný vědomí, kterým ty se i ty díváš na mě. Jo. A to jedno jediný vědomí, který prostě se dívá kteroukoliv buňkou, atomem a čím na tuto realitu, tak je to jenom to jedno, které to prostě zažívá a samo z nějakého důvodu se nechá vlastně v té lokální konstrukci, jo, jakoby nechat tu myšlenku toho já jsem, jakoby i projít tím zapomněním toho, že je to jenom jedno vědomí a vlastně nechá vytvořit tu iluzi té oddělenosti a možná právě i tohle jeden smysl toho výpočtu 42 se projít tady tím zapomněním a znovu si to uvědomit, ale to samozřejmě. No, ono by to vlastně, že jo, protože jako ta hlubiná psychologie si samozřejmě klade i otázky tady toho typu a musí nutně docházet k obrazu toho, že ta skutečnost není nic, co by bylo jednou provždy dáno, ale že je to živý a že se to proměňuje. Přesně a to. Existují už archetypální obrazy krále, který onemocní a umírá, buď se musí uzdravit, anebo umírá a místo něj nastupuje jiný. To znamená, že je to takhle, je to i s těma hlubinýma idejema, jo, který prostě se přežijou, zestárnou a buď se jako had znovu vlastně schodí tu kůži a znovu existují v té nové kůži, anebo skutečně zemřou a jsou nahrazený jinýma. Jo. Přesně tak a myslím si, že to se teďka děje na globální úrovni. Rozhodně. No, rozhodně. No, jasně. A tam je, já bych chtěl říct ještě jednu věc teďka v poslední době, která mě fakt hodně zaujala. Učet jsem se to u Jamesa Hillmana. On mluví o nepostradatelnosti ideí pro duševní život. A říká, že ideje, ale myslí tím ty hluboký ideje, takový ty, jak jsi říkal, že ta věda taky na ně neumí úplně odpovědět, jako tím, že nás posadí do komfortní já nevím, rakety a pošle nás někam na Mars. Furt ještě to neznamená, že odpověděla na naše bytostní hluboký otázky. Tak on vlastně říká, že tyhle ty hluboký archetypové ideje jsou oči, kterýma se duše dívá. Jo, je to ten zrak, proto taky asi vlastně je představa té prozřetelnosti, jo, a člověk přesně by chtěl, protože já si myslím, že jak ty říkáš, jo, určitý pocit uzavřenosti anebo určitý vzdálenosti od té skutečnosti skrze iluzi, to není podle mě falešný pocit. Já myslím, že to je náležitý pocit. A právě to prozřít, jako probudit se a projít skrz a uvidět tu skutečnost, ať už je to cokoliv, tak asi je to nějaká touha a potřeba jako člověka, potažmo jeho duše. A mě vždycky fascinuje představa, že když by zmizely všechny projekce, to znamená místo barevného světa jsou tu různé odstíny šedi, místo hmoty tady je takový kus bláta prostě. Nebo jedničky a nuly. Nebo jedničky a nuly. To znamená, že vlastně jako vzdání se veškerých projekcí by nás mohlo přivést až k tomu, že teda to jádro toho božství, jádro té skutečnosti je něco jako hodně malýho, hodně jako beztvarýho, takovýho jako i třeba nanicovatýho, co takhle jako sní o tom světě. Já ti rozumím, já ti přesně rozumím. Já se domnívám, hele, že to právě jsou, já se domnívám, že jako tohleto mystici vždycky věděli. Jo. A že právě v těch nejhlubších stavech jako meditace, kdy se skutečně zastaví ta mysl. Já si myslím, že ta mysl je obrovský, jako bych řekl, rozhodně i matoucí. Jakože samozřejmě ten, možná ten smysl mysli, jo, možná je právě
jakoby nějakým způsobem tu horu prostě vykonstruovat tak, aby to nebylo tak jednoduchý prostě pohlídnout té pravdě do očí. Jo. Aby to bylo zajímavé. A jeden prostě poznatek, který souvisí s tím, co ty říkáš, jak je to, že prostě v těch stavech jakoby té hluboké meditace, kdy si jako ta mysl úplně vypne, jak se prostě najednou navodí ten pocit toho prostě, že se je a vlastně i ten tak jako trochu mizí, protože to všechno od toho já jsem, to bytí, že jo, to už je prostě, to je ta esenciální zkušenost toho vědomí, jo, a zatím už je jenom to vědomí, to znamená, když se dostaneš za to, já jsem, no tak pak už nejsem, zmizí i to ego všechno, že jo, tak tam zmizí ta mysl úplně. Ale teďka je na tom fascinující to, což jsem si právě teďka, no, v té tmě mě to obrovsky jakoby nebo překvapilo, že když se vydrží nějakou podstatnější dobu v tom stavu jako prostě toho, já, dalo by se to popsat jako nějaký směšně zírání prostě dobytí a ničeho, že prostě se všechno vypne, všechno myšlení a člověk začne ztrácet prostě kontakt skutečně s tím tělem a přestává si uvědomovat to vlastní bytí a pak se po nějaké době vrátí zpátky do toho, tak mě tak obrovsky jako bylo jasný, že jsem byl jakoby v kontaktu s něčím, i přesto, že jsem neměl jedinou myšlenku, nic se nedělo, tak ale tvoje mysl, když se pak vrátíš, tak je úplně jiná, jako v tom duchu, že jakýkoliv, pak jsem zase začal se zaobírat prostě problémama nebo myšlenkama a po takovýmhle jako stavu se vlastně okamžitě všechny problémy dali řešit. Prozřetelnost. No intuice. Prozřetelnost. Na cokoliv jsem pomyslel, co jsem se třeba zabýval, chtěl jsem vyřešit, jak udělat nějaké měření nebo cokoliv, tak v tom okamžiku na cokoliv jsem pomyslel, tak jsem okamžitě jakoby věděl. Tam je nádherně vidět to setkání s tou skutečnou jakoby intuicí, přestože je naprosto temný, mlčenlivý, bez zvuku, bez jakýkoliv myšlenky, rozumíš? Ale přesto je obrovský to napojení. No, no možná, no. Že právě, musím ještě říct jako tu druhou věc k tomu nepatrnému, titěrnému, naněcovatému, který to si je to představuje. Nic, no. Ale právě ono je zvláštní, že ta zkušenost, přesně kterou si teďka ty tady popsal, a kterou prožívá hodně lidí, kteří teda, řekněme, jsou schopní té meditace a jsou schopní se jako napojovat vlastně na ten zdroj, na náš vlastní zdroj, že jo? Což je pro mě zdroj té skutečnosti, tam někde já bych ji jako opravdu jako vnímal. No. Tak on to nejlíp říká Krishnamurti, že jo? On říká, když mozek mlčí, vnímá univerzum. Je zvláštní, když měřili, a to by mě teda fakt zajímalo jak, asi zřejmě měli nějaký lidi, že jo, který vykazovali opakovaně genialitní stav, protože jako myslím, že to věděli už Římani, jo? Že genius není někdo, komu naměříte vysoký IQ, ale je to stav ducha. Jo? Takže vlastně byli asi lidi, kteří líp vstupovali do tady toho stavu ducha a teď je oni měřili mozkovou aktivitu EEG, nebo jak se to jmenuje, no a ukazovalo se, že jejich mozková aktivita se blíží nule. No, jasně, no. To je na tom to fascinující, no. Jo. To znamená, že to je přesně potvrzuje, co říká ten Krishnamurti. Ale ta mysl ti přestane bránit ve spojení s tou, to je jasný, hele, ta mysl, ten, jako tu skutečnou, jakoby, esenciální to vědomí, nebo to, tak vlastně ta mysl tvoří, jakoby, tu záclonu, tu oponu, která tě od toho odděluje. Takže to je neduální stav. No jasně, no, neduální. A rozhodně teda není zanedbatelný, protože všichni mají tu zkušenost, že když se do tohohle ponoří, tak se věci dějou sami, sami se skládají, harmonizujou. To je, jsme o tom mluvili, že pro mě ta skutečnost je něco, co je taky skuté. Jo, že vlastně jako, když se něco ková dohromady, to znamená, že se tím chce taky zároveň říct, že to je souvislost, že to je svět, ve kterém věci spolu souvisí. Jasně, no. To jsi mě přijde ještě na jeden, jako na jednu poznámku, jo, protože já se domnívám, že právě je to obrovsky, jako bych řekl, jednoduchý. To je jeden aspekt toho, že vlastně to dokáže každý jakoby se napojit. A vlastně já neříkám, že tohle zrovna je nějaký univerzální lék na všechno, jo. Ale kdyby se, jako, je to v podstatě jednoduchý, jo, jako i ve smyslu toho, že jsem si vždycky říkal, spousta lidí hledá nějaký jako prostě něco, co je za tou oponou hloubš té králičí noře, jak jezdí do Ekvádoru
na ajovaskový ceremonii a podobně, a přitom je to tak jednoduché. Stačí se týden zavřít v klidu, prostě vypnout mozek, jo. A podle mé vlastní zkušenosti, já jsem teda ajovasku taky jako zažil, si myslím, že tenhle rituál, kdy je člověk sám se sebou prostě zavřený v té dně, tak je prostě neskutečně jako milionkrát hlubší, lepší a obtížnější, jo. Byl taky mnohem náročnější, protože to byla obrovská práce. Propadal jsem depresím, skepsi, že to přeci nemůžu vydržet ještě další půl hodinu. A tak je to obrovská práce a proto to má taky tak obrovský jakoby dopad, jo, na to, co si myslíš později. A ještě jednu věc jsem chtěl, když jsem z té tmy vyšel, jo, tak jsem tak nějak si přehodnotil, bo jsem si říkal, my jako ta naše civilizace, jako my působíme, jako že jsme dosáhli toho vrcholu, nebo že jsme na vrcholu, že nikdy předtím nikdo a podobně. No, asi rádi bychom tak působili. No jasně. Co na to říkají ty vlci, jo? Právě. A já jsem si říkal, když jsem vyšel jako s tím, jak jsem si říkal, no a co si o nás asi říkají ty Tibeťani, co, kterými se tam, že ta feudální společnost, že se tam modlej pořád a to a teďka, ale ty mniši jich tam chodí na roky do té jeskyně a to znamená, že já jsem přesvědčen, že ty teda musí přesně vědět, no, rozumíš, jasně, jo? Jasně. A teďka, co oni si o nás myslí, jako jestli to náhodou není obrácení, že my jsme jak trochu barbaři proti ním, rozumíš? No, já mám to podezření, že ono to takhle nějak bude, jo? No. Protože mimochodem jeden se znaků opravdu jako vyvinutý společnosti, respektive společnosti, která fakt pěstuje ducha, je, a o tom teda mluvil Eliade někde v knihách o archeologické semantice, jo, tak on tam vlastně vysvětluje, že když vidíte, vykopete prostě, řekněme, stopy po civilizaci a pozorujete jí stovky let, říkají, že nejstarší taková je třeba 1500 let, je to Mohenjo-Dara, tak tam je prokázáno, že jejich, jak by se řeklo, životní aparát byl naprosto nehybný, úplně primitivní. Furt to stejný vlastně, jo? Furt stejný dům, stejná židle, všecko stejný, ale je to, oni z toho už vyvodili, že společnost, která se spokojí s jednoduchým obýváním toho prostoru a nepotřebuje ho zdokonalovat, zdokonaluje samozřejmě svýho ducha. No, přesně. Zatímco v momentě, kdy duch jako stagnuje, tak se promítá do toho prostoru přesně tady tímhle tím způsobem. Jo? To si myslím, že je úžasná myšlenka, protože vem si, co řešíme dneska za, jakoby globálně za výzvy, že jo, klimatické změny. A prostě to je možná projekce právě tohohle, týhle stagnace. Podle mě je to takový pnutí mezi tím, co jako všichni jakoby vnitřně cítí a mezi tím, co pozorují, co se ve skutečnosti děje. Máme pocit prostě té oběti, že se s tím nedá nic dělat, že se to něco děje a že prostě spousta lidí má mnohem větší vliv jako jednotlivců, jo, politici a podobně. A je to také tím vlastně, že se odevzdala ta zodpovědnost. Já mám pocit, že moderní doba, vlastně globalizace je symbol předání odpovědnosti za cokoliv vlastně komu si tam někde venku, jo, že za svoje zdraví, že jo, za vzdělání mých dětí, za stav přírody, za cokoliv prostě je a předávána vlastně zodpovědnost někomu jinému a taky jsme se dostali do obrovsky zranitelné vlastně pozice. Ano. Nedávno mě manželka navrhla, jestli bychom neměli uvažovat o tom koupit si vysavač, co ten automat, víš, jak vysavač. A já jsem jí říkal, já luxuju prostě ráno i večer, není třeba ještě, aby jsem k ruce měl nějaký automat, že prostě, ale tak to nemůže vědět manželka, jak se často luxuje, že, ale to určitě všechno manželky vždycky skáču na čení. Ale říkal jsem jí, ten automat, jo, co vysává sám, jo, tak si představ, on jako v nějaký verzi, jako sice asi funguje dobře, ale pak je to udělaný tak, že přes síť 5G nebo co, on se spojí s nějakým centrálním mozkem, který mu pomáhá jako na programaci přesně, kde jaký ten kód a to. Takže se pak vlastně stane, že když se vypne nějaká síť nebo co, tak vysavač nefunguje, rozumíš? Takže
to, je to všechno právě o těch závislostech a dneska vlastně ta tendence, že lednička bude spojená, že jo, s internetem a když dojde něco, máslo, tak si to i sama objedná, rozumíš? No ale to je úžasný, nádhera, paráda, no ale pak co když prostě vypadne síť na 14 dní? Ono hlavně, já si myslím, že tohle celé by bylo velmi krásný právě v tom momentě, kdyby to plnilo ten sen, který je tam deklarovaný, to znamená, rozvážeme vám ruce, vy se budete moci věnovat už pouze jenom svým meditacím a svému duchovnímu růstu, ale zdá se, že vlastně ve výsledku to funguje úplně právě naopak. Přesně, jo, to je zajímavé, to je taky dobré. Z lidí se stávají otroci, mechanický nějaký androidi. A jako, já jsem pamatuju už jako dítě, když jsem viděl film Planeta opic, takový ten úplně první, tak ten moment, kdy tam bylo řečeno, to byl ten okamžik, kdy lidé delegovali na opice, vlastně si z nich udělali roboty, že jo. Opice dělali všechno, už vařili, starali se o všechno. A nakonec už bylo jenom, a lidi mezi tím zdegenerovali a pak už si opice jenom vzali prostě vládu do svých vlastních rukou, což je v pořádku, jo. Netvrdím, že jako tady máme být navždy, jo. Ale spíš jenom bych se ještě, když se dotýkáme tady této otázky, tak já jsem přesvědčený o tom, že opravdu člověk má trochu něco víc než ostatní bytosti na té planetě. Ale mám dojem, že by měl se řídit moudrostí staré Číny, která říká, že král není ten, kdo se vypne nejvýš. Král je ten, kdo se skloní nejhlouběji. A tohle nám nějak chybí. Jako, a furt si nemůžu nějak uvěřit tomu, že mi k tomu pomůže současný model jako technický dokonalosti. Já jsem jediný moment, kdy jsem zachytil, že, protože ona je v podstatě jedno, kterým směrem se člověk vydává. Jako, když je důsledný. No jasně. Já jsem viděl film Apollo 13, kde je moment, kdy tři úplní magoři prostě si sednou do takové skořápky, která teď je to vynesený někam a mají letět jako kolem na měsíc nebo kolem měsíce, nevím teďka, co byla. Na měsíc, no. Měli letět na měsíc. No. Ono se tam všechno jako podělalo, že jo? A nakonec tyhle ty tři prostě celou dobu jsem se na ně díval, jako na naprosto pošetilý magory, jo? Jako, že normální člověk přece si v životě nesedne do něčeho takového, když tam, jak říkají Indiáni, odletí na dýmu ohně. Nasedne na dým ohně a odletí na měsíc. To přece není žádný problém. Jo? Proto jsem se na ně díval opravdu jako na velký blázny. Jo? Ale byl tam moment, kdy oni jsou v podstatě úplně v hajzlu, zbývá jim pár litrů nějaký nafty a snad možná jeden zážeh, kdy jako někde za tím měsícem prostě nasměrujou to snad někam, že by možná, když pán Bůh hodně trefili požená, zpátky že by se trefili zpátky na tu planetu. No. Teď už jim je zima, protože mají všechno vypnutý, že jo? Žádný lednička, nic, žádný máslo jim tam nikdo si neobjednává. Jsou rádi, že vůbec jako přežijou, pokud vůbec. A teď tam vedle sebe sedí a vlastně najednou projeví královskou úroveň, protože ten velitel té lodi řekne, pánové, mě bylo ctí letět s vámi. Vím, že mnoho jiných lidí by se v téhle situaci zašlo dohadovat, házeli by přesně zodpovědnost, vinu na někoho, to za to můžeš ty a ty si nevzal sirky a já jsem ti to říkal a proč ty si to neudělal, jo? Ne. Najednou to byla prostě královská úroveň a já jsem si říkal, že i když člověk se vydává na cestu úplně z mýho pohledu, úplně nesmyslným směrem, tak v momentě, kdy je dostatečně důsledný, tak dojde na hranu a za hranu té iluze a najednou může být v té skutečnosti, že prostě kde jinde může někdo aktivizovat prostě královskou úroveň, než v momentě, kdy se možná loučí s celou existencí způsobem, ke kterému rozhodně nebyl zrozený. To si všechno lidi vymysleli, že jo, tady tyhle ty věci. Takže já jsem jenom k tomu chtěl říct, jo, že jako mě vlastně připadá, že možná tohle taky může být způsob, kterým to lidstvo se může fakt jako probudit. Jo. No, já si taky, já osobně třeba jako v principu proti jakoby technologiím nebo tak taky jako nic nemám samozřejmě, nebo jako je dobrý, že nejsme jako ve středověku asi se opravdu muselo otročit, aby se vůbec třeba přežilo, že jo? Když se muselo všechno prostě okopávat rukama a podobně. No.
Nicméně nesmí se z toho ztratit asi nějaký ten to spojení s tou, skutečností. Přesně tak. No, no. No jasně, a pak, že vlastně, pak by se dalo říct, že vlastně ani tak moc, řekněme, nezáleží, v jakém prostředí vlastně jakoby člověk žije, až na to, že dneska to prostředí vlastně dostáváme do kritického, jako do kritického stavu. Ale to, co jsi říkal o těch kosmonautech. Jeden můj kolega prostě provozovali dřív takovou, jakoby měli letadla, jo, a provozovali jakousi prostě jakoby měli jakou firmu, kde prostě dělali nějaký jakoby sebevzdělávání pro manažery firem, jo. A říkali, že dělali takovou jako instruktáže, vzali nějaký management firmy, jo, nejvyšší nějakých 10 lidí nebo co, a posadili je do letadla a letěli, jo, někam nějaká, víš, ten Antonov nebo nějaký takovýhle letadla, no a pak jako nasimulovali, že je porucha a pilot kolem nich proklusal s padákem, vyskočil, řekl, promiňte, ale je to špatný, jak vyskočil a zůstal tam druhý pilot jenom bez padáku a on říkal, nezlobte se, ale máme tady jenom jako jeden padák nebo já nevím, dva padáky, jo, jo. No rozhodně ne, pro všechny a pokusíme se nějak, ale tak se nějak rozdělte a uvidíme, no. Tak prej ty nejvyšší manažeři vždycky většinou prostě se pohádali a že tam třeba byla i nějaká žena, možná snad těhotná, nebo se říká, a že tak ty si, že ne, já jsem rozhodně nejdůležitější, tady nezlobte se, vzal padák, vyskočil a to. No. A vždycky se našel někdo, kdo byl v té hierarchii jako nejníž, jo. A ten se toho vůbec nezúčastnil, šel k tomu pilotovi a řekl, hele, s čím bych ti mohl pomoct. Jo? Ukázal se, že to je ten jakoby nejdůležitější, i přesto, že v té hierarchii byl většinou prostě úplně nejníž. No, jo? No, no, to je prostě to, ta to co jsi říkal. No. Vlastně, přesně, umí se sklonit vlastně, umí se sklonit před tou situací a se jako prsit někam jako na vrchol vesmíru. No. Přesně tak. No. No. Nevím, jestli se nám úplně podařilo definovat skutečnost. No, já si myslím, že... Zakroužili jsme kolem ní zdatně. No, ale poslouchej, já si myslím, že jako součas, jako bych řekl, takový jako převládající názor, jo, co to je skutečnost je, jo, že tak pohled na tu skutečnost vlastně vychází z toho jakoby materialistického, deterministického pohledu, že prostě vesmír vzniknul před 13,8 miliardy let, takže ta hmota byla jaksi vždycky prvotní, jakoby primární. Jo. A teďka tím rozpínáním koalescence těch planet a to, takže se pak na těch planetách vznikl náhodně, nebo na jedné planetě vznikl náhodně život, tak to je vlastně takové to současné paradigma, že a pak to vědomí a tak je vlastně náhodné, takže tam by se dalo říct, že skutečnost je prostě ten mechanický strojový vesmír, který se vlastně řídí, jako vlastně se chová jako stroj, jo. Takže my jsme takový jako moderním pohledu ve stroji a tam je zajímavý to, že vlastně to je názor, jo, který je v podstatě dost nový, jo. Ten já bych řekl, že ty pradávné civilizace a tak, tak tam se rozhodně nepěstoval tento jako materialistický pohled převážně, že jo, ano. Řekové a když se podíváš Egypťané a podobně, takže ten názor byl vždycky spíš ten jako ten, jakoby ten idealistický, že to vědomí je skutečně primární. To až teďka jako se společnost hodně utvrzuje v tom, že je to deterministický stroj, jakoby, kde se dá předpovědět budoucnost. A když ne přesně, tak až se někdy v budoucnu podaří vyvinout ještě dokonalejší počítač, jak to spočítáme vlastně. A vlastně se i věří to, že i člověk je jakýsi spočítatelný jako stroj, že jo, počítač. Že ještě to jako neumíme, ale někdy v budoucnu. Tiskárnu si uděláme člověka. No, no, přesně tak, ale... jsou tady prostě i jakoby alternativní pohled na tom, že který vlastně taky bere do úvahy racionální jako pozorování toho, že všechny objekty a všechno, co kolem je, jsou vlastně zkušenosti vědomí. Jo? To znamená, že ať už prostě ta iluzorní rozdělení na objekt, subjekt nebo
prostě iluzorní vnímání čehokoliv ti ukazuje, že vlastně jestli by ten původní, prvotní bod všeho byla prostě prázdnota bez formy a obsahu, to nic, vědomé nic, které jehož schopností je i myslet, tak pomocí toho uvědomění si já jsem vlastně vzniká všechno, co my vnímáme. Takže podle mého názoru, kdyby jako mohl já, tak já jsem přesvědčený, že skutečnost je nic. Mm-hmm. Je to nic bez formy a obsahu. To znamená prázdnota. No, prázdnota, no. Ale buddhistické. No, přesně, ale v té prázdnotě je ku podivu současně nic i současně všechno. Ano, ano. To je zajímavé. No. Vlastně to si narazil na dvě věci. Jo. První je, že ten člověk, jsem se to taky dost teďka dočetl toho Hillmana, jo. Že právě ten, komu se dneska říká idealista, tomu se ještě před 200 let říkalo realista. Ale myslel se tím to samý. Jo. To znamená, že ten posun směrem tady, řekněme, od té skutečnosti, jo, nebo ten pád do toho materialismu, což se mně zdá, že je skutečný pád člověka, jo, jako lidský pád, vlastně, že není tak jako historicky stará věc, jo, že ještě před těma 200 let pořád ještě ten, kdo vnímal jako prioritu ducha, prioritu ideje, byl označovaný a vnímaný jako realista. Já se jaký myslím, domnívám se, že jako, aby to nevypadalo jako akademická debata, jestli prvotní myšlenka, nebo hmota, nebo idea, nebo podobně. Já si myslím, že tam jako i z hlediska toho jakoby lidství, nebo toho vnímání reality, tak si myslím, že je docela jako ta úvaha dost jako pragmatická ve smyslu, že ten jako ten racionální deterministický materialismus tak vlastně z člověka dělá jakousi hříčku a oběť toho, co se tam venku děje. Jo? Když to ten druhý pohled ti nabízí vlastně si uvědomit to, že to není nic, co by si jako ty sám nestvořil a tudíž všechno, co se děje, má nějaký jakoby důvod, ano, který zrovna ty si vytváříš, protože to potřebuješ a podobně, který tě vlastně osvobozuje z té role oběti, ve které si myslím, že se teda dneska jako většina z nás nachází, jako ta oběť. Jo, na tom něco je. Notabene, ještě vlastně, co se týče tady toho, pro mě byl asi nejzajímavější a i nejpřesvědčivější argument, který uvedl Grof. Kdysi, když tady byl poprvý, přijel do Prahy a měl tady přednášku. Já jsem tenkrát zrovna študoval tu školu, tak jsem se na to šel podívat. A on mluvil o rozdílu mezi, řekněme, materialismem a idealismem, když si to hodně jako vyhrotilo. A řekl, že materialista je pro něj jako trochu víc jako nenasytný tvor, protože potřebuje dvě mystéria. První je, odkud se vzala hmota, a druhý je, jak se z hmoty stalo vědomí. No. To znamená, to jsou dvě neproniknutelné otázky, ale ten materialista je má opravdu v obě. Jo? Samozřejmě, pokud nepoužije Leninovu po definici, že vědomí je vlastností vysoce organizované hmoty pohlečka mozku, to jako, pokud se s tím spokojí, tak má odpověď na mysterium perfektně jako vyřešenou. Zatímco ten idealista může vlastně zkoumat přesně to, čemu se podle mě tady věnujeme celý ten rozhovor. To znamená, odkud se mohlo vzít vědomí, respektive jakoby to tajemství toho vědomí, jo? Jakoby, že ono je tím kořenem té skutečnosti. No jasně, jo? Ono to je mysterium, ale ty ne, vlastně, jako když připustíš, jako hele, já řeknu příklad jeden, jo. V moderní fyzice se jakoby neskoumá, co bylo před velkým třeskem, protože to je jakoby nevědecká úvaha, jo. Nikdo to nedokáže jako říct, nebo nějaké jsou důvody, že to se považuje jako za nevědeckou otázku. Jo? Co bylo předtím. Jako? Co bylo předtím. No, ale a v podstatě ty můžeš říct něco podobného o tom vědomí. Jako jestliže přistoupí na to, že vědomí je jediný, jakoby, co je a že všechno jsou vlastně jakoby konstrukty toho vědomí, že všechno je jakoby to, co vnímá vědomí, jo? Tak ani není tak jakoby mystérium, odkud se vzalo. Tam se to se dá prostě asi nahlédnout to, že to vědomí nemá obsah, nemá formu, je bez konce, bez počátku. Rozumíš? Takže to se dá tam, ale spíš jde o to, jakoby
zkoumá to mysterium, jak vlastně, jaká je přirozenost toho vědomí. Jo? A to pak souvisí s tím všim, a proč se to děje tak, jak se to děje, a co je, rozumíš? Takže v jistým jakoby slova smyslu je to jakoby stejný i třeba jakoby racionální nějaký výzkum, ale jinými metodami. Jako je vlastně, proto já advokuju pořád jako hlásám to, že pokrok nastává, když se jakoby znovu začnou sjednocovat ty jako ortogonální pohledy na spirit, spirituální a hmotu, že vlastně v okamžiku, kdyby se tyto dva pohledy jako začaly, tak vlastně můžou vytvořit jakousi novou vědu, jo, která prostě něco, nebude... Co je meta, že jo? Přesně, A ne, není to striktní rozdělování, že to k nám nepatří, tím se nesmíme zabývat a tak. To znamená spíš jako ne, místo toho, aby se věci redukovaly, tak právě rozšířit to. Přesně to. Se rozšířit to. A ještě jsem chtěl říct jeden, ještě jeden takový argument jako toho materialismu. Jo? Já se mě napadlo nedávno, taková jakoby analogie taky nedokonalá, ale představ si, že by přišel nějaký barbar třeba do nějaký místnosti, kde nikdy nebyl někdo prostě zvenku, jo? Nebo kdo nezná nic o naší civilizaci, dejme tomu. A uprostřed té místnosti by hrálo rádio. Jo? A teďka by slyšel libou krásnou hudbu Sebastian Bach nebo Mozart a to. No a ten člověk by měl dost času a mozkový kapacity, dejme tomu, nebo celá společnost, a snažila by se pochopit, co je vlastně princip, jak to, že z toho rádia se lina ta krásná hudba. Tak to, co děláme vlastně my, je to, že my jakoby to rádio rozebíráme na kousíčky, až zkoumáme ty šroubky, až jako na atomy, jo, jako cívečky a to. A pořád tam tu hudbu jako... Asi nikdy nenajdem, že jo, v těch tranzistorech a tak, tam ta hudba není. A teď si představ, že přišel někdo jakoby osvícenější a uvědomil si, jo, že vlastně by mohl vzít v úvahu i prostě nějaký jakoby spirituální aspekt, že co, když se něco šíří jakoby neviditelného, rozumíš? A začal by prostě zkoumat, jestli ten prázdný prostor, ta nicota jakoby kolem, říkáme, jo, paralely samozřejmě s duchem, a zjistil by, že se tam šíří nějaký jakoby záření. Jo. Našel by prostě vyšší, mnohem jemnější entitu než ty tranzistory a co já vím. Jo? A tak by prostě to začal zkoumat, jo, spirituálnějc už jakoby, a našel by prostě a zjistil by a dovedlo ho by to k nějakému místu, odkud to jakoby třeba vychází, a našel by, dejme to, to už by byla jako vyšší úroveň té spirituální, rozumíš, a našel by studio, dejme tomu, kde by najednou viděl orchestr, jo, a to by ho přeci přivedlo mnohem blíž jako k tomu poznání, ale viděl by ten orchestr, no a teď si představ, že po nějaký době i tenhle ten by si začal uvědomit, že i to je jenom stupeň, protože a kde se vlastně bere v těch nástrojích, kdo jakým způsobem dal dohromady ty úžasné harmonie, ty oktávy, těch not a tak, kdo to a vlastně tohleto zkoumání by ho vedlo, až by ho to přivedlo vlastně k tomu vědomí, rozumíš? Jo? A teďka plný prázdnotě. Tý plný prázdnotě, že tam odsaď, jak to, že prostě někdo vezme kus dřeva, natáhne na to nějaký, rozumíš, a začne na to, co si a vyluzuje to prostě něco, co tě naplňuje úžasnou. Rozumíš, to samo, to má rozhodně netriviální. To se nedá říct, no, když to napsal Bach, nebo rozumíš, to, no, už kde se to, a kde se to vzal v tom Bachovi, no a teďka podle mýho názoru ten materialismus, ten se prostě zastavil u toho rádia, jo, ten zkoumá ty tranzistory. Ano, já tě rozumím, to je krásný příklad. A vlastně je teda zajímavý, že taky jsem se dočetl u Eliadeho, že jako mytologicky veškerý objevy, který kdy lidstvo, skutečně proto se tomu říká objev, protože to opravdu bylo objeveno a ty nejvýznamnější skutečně byly jaksi zjevený. Byla to zjevení, skrze která skrz který ho to procházelo, prostě uviděl to celý. Jo. Že já si nedovedu představit, že by někdo jako vymyslel klavír. Podle mě to je nesmysl. Jo. To muselo někomu být zjeveno, jakožto už jako hotová věc. Jo. To je, myslím... A ještě jsem se chtěl vrátit k jedné věci, o které jsem mluvil. To se říká o Teslovi taky, že ten všechny ano, že ty to viděl celý, že jo. Nejdřív to viděl a pak to teprve. On v tom nebyl výjimečný. Já jsem, jak říkám, tyhle ty objevy tohoto typu jsou datovaný až do pravěku. Vlastně, já jsem jednou sám, že měl ten sen, ve kterém jsem viděl, jak ten pračlověk
jak on dělá ten pěstní klín. No. To jako to, co si my o tom myslíme, se vůbec nepodobalo tomu snu. To byla bohoslužba. Ten kámen, to byl prostě chrám. To byl stavební materiál chrámu. A ten takzvaný pěstní klín, to byl ten chrám. On byl dokonale vedený ze zhora, prostě naprosto dokonale. Přesně věděl, jak má ten úder vést, a přesně věděl, jako kudy se dostat k tomu tvaru výslednému. Jo. To byl přesně ten michelangelovský model toho, já odstraňuji přebytečný kámen, prostě ta socha už tam je. Jo, jako, to je to, v tom to vlastně asi je, jo. Ale přesně jsem chtěl ještě k tomu říct, že vlastně ta myšlenka tý plný prázdnoty je v podstatě zřejmě nejzazší, kam se člověk může dostat. Za A, když se tam člověk dostane, tak otázky a odpovědi ho přestanou zajímat, protože každá otázka má okamžitě se stává odpovědí a odpověď se stává otázkou. A zároveň mě fascinují ty starý gnostikové, kteří tomu říkali pléroma. Že jo? A měli proto, to je pro mě asi nejpředstavitelnější, oni tomu říkají, že to je nejzazší nerozlišenost. Nejzazší nerozlišenost. No, jasně, zatímco my žijeme ve světě, řekněme, nejzazší rozlišenosti. No, možná ne nejzazší. Jako... Nevím, jasně, no. Jestli co může být nejzazší rozlišenost. No. Ale myslím tím jako rozlišenost ve smyslu fakt jako rozlišenosti. No. Protože když jdeš pak dál, tak zase se dostáváš k nejzazší nerozlišenosti. No, jo? Protože já si myslím, že ta rozlišenost je vlastně nekonečná. Jo? A to je právě to zase, že jak jsi říkal, že všechno vlastně je jako ve své podstatě dynamický projev. Že? Takže jakoby zkoumání těch objektů, vlastně to zkoumání těch objektů, jakoby, jak jsem říkal, ten příklad s tím rádiem, jo? Tak tam se to zkoumání možná jako dá představit, že by se někdy zastavil, když už se to rozloží všechno na subatomární částice. Jo? Ale ve skutečnosti jako pochopení objektové skutečnosti prostě nikdy nemůže skončit. Že jo? Protože že ta mysl, to vědomí celý má prostě nekonečný jako možnosti, prostě ta jako třeba v té fyzice to taky častokrát vidím, jsou prostě pokusy jako o vytvoření jakési teorie všeho, jo. Vlastně se jedná o nějakého sjednocení prostě všech sil, nikdo zatím neví, jak přesně třeba skvantovat gravitaci, jak spojit prostě všechny známé síly do jedné teorie, ale víceméně i to, jako se věří, že nějak, tak kdyby tahle teorie byla, jak vlastně nám to dává jakési pochopení vlastně jakoby všeho, jo. No ale znamená to teda jako paradigmaticky, že buď je ten svět teda jeden prostě, anebo je tam nějaký diskontinuum, jo, jako to je vlastně hodně podobný i tomu našemu, jako jak my zkoumáme no, duši. No, hele, jeden svět, já se domnívám prostě... Myslím, jako jakoby jednotný pole, jo, teď mám že Einstein toho trápilo celý život, ne? To je jednotného pole. No, jasně, no, to je, to se týká sjednocení jakoby toho pole, jak bude nějaké pole, které by, jako z kterého by se dalo odvodit všechny existující síly, jakoby ve smíru, no. Ale tam je prostě ta otázka toho, kolik těch světů, nebo tak to je trošku jakoby, to je trošku jiná otázka ve smyslu, jo? Že jak jsem říkal, že jestli to rozdělení jakoby na objektivní, subjektivní není tak trošku jakoby přebytečně nebo iluzorní, jo? Tak se vlastně z mého pohledu mě prostě vždycky fascinovalo to, že jako moderní věda, jako vytvořila vlastně moderní vědecké metody tak, aby se absolutně nebo maximálně eliminovalo jakýkoliv subjektivní jakoby vklad. Jo. To znamená, že se snaží zůstat striktně objektivní na pozorovateli nezávislá ve smyslu, že prostě nějaký jev nebo experiment je prostě opakovatelný, že kdokoliv na planetě je kontrolovatelný a to. A na druhou stranu... No a těm lidem není divný, že to je blbost? Jako. No. Oni tomu fakt věří. No to je podle mě ten případ, o kterém jsme byli na začátku. No. Že jsou tak identifikovaní s tou myslí, no, že jasně. Je vůbec nenapadné, že to je blbost. No jasně, ale já se domnívám, že jako samozřejmě, že nějaký jako, nebo spousta věcí samozřejmě se dá zopakovat, nebo jako ta jakoby ten... No skopírovat můžu cokoliv. No ne, ale jde o to, že my prostě nějakým způsobem samozřejmě prožíváme teďka v tomhle čase nějakou jakoby kolektivní zkušenost, kde teda nějaký samozřejmě platí zákony, to je v pořádku. Ovšem,
kdo z nás může například říct, že budou platit prostě za 100 let, nebo rozumíš, jako kdykoliv jindy. Protože se právě ta dynamická podstata i toho prostě, co se nám jako jeví, jo, tak ta prostě nikdo z nás nikdy nemůže říct. Jo. A navíc, jako, když se pak noříš trochu hloubš, jak jsem říkal, takže vlastně v tom okamžiku bytí vlastně se i ta budoucnost, i minulost jeví jenom jakoby konstrukt té mysli, která ti umožní nějak jako to bytí nějakým způsobem jakoby si zpříjemnit, nebo rozumíš, nějak odpoutává to bytí samotné v té tmě. No, ty jsi říkal rozptýlit, mně se to líbí. No, protože rozptýlit je krásný. No, to bytí samotný prostě na první zážitek jako není tak úplně, prostě je to nekomfortní, by se dalo říct, jako rozumíš tom, jestli... Já jsem se chtěl ještě dotknout jedné věci. Já si již myslím, že stejně my to jako neukončíme, ten rozhovor. On ujede do takového fade-outu. Víš, pomalu se bude jako stmívat a pomalu ten zvuk bude jako odeznívat. A myslím, že to teprve vyvolá v tom, kdo to bude sledovat. To vyvolá ten skutečný napětí, takový ten jako sakra. Tak tu pointu jsem se nedozvěděl. Ale mně přijde, že vlastně ta analogie, protože mně to prostě připadá, ano, kopie můžou kopírovat, co chce, ale to není život. Jo? Mně přijde, že život pracuje spíš analogicky. Že i to stvoření je vlastně analogický. A jako ten příklad, který jsi tady uváděl v tom, že se nic neopakuje, ale zároveň ty situace vypadají hodně podobně, tak jsem se nemůžu se zbavit dojmu. Okamžitě mi naskočila Atlantida, jo? A říkal jsem si, když se potápěla Atlantida, tak to byl jeden nějaký ostrov na planetě Země. Když si představím, že ten proces pokračuje dál, protože ta karma má nevyhnutelnou tendenci se znovu opakovat, a to bychom se dostávali už vlastně k entropickým energiím, že jo? Tak vlastně dneska by se touto pomyslnou Atlantidou stávala celá planeta. A znovu ta otázka je tady analogicky, ta situace je podobná, ale není stejná. Tenkrát to byl ostrov, teď je to planeta. Jo, jako potopíme znovu Atlantidu, nebo se probereme a řekneme si, že vlastně nemusíme jí potápět jenom proto, aby jsme si dokázali, jaký jsme borci, prostě, že umíme fakt zničit jako všechno, čeho se dotkneme. Jo, jako to mě totiž připadá na tom to nejzajímavější. A vlastně zdá se mi, že dovedu si klidně představit, že ten zdroj toho vědomí klidně celou tuhle situaci jakoby sleduje naprosto v pohodě, úplně v klidu a říká si, tak jak to bude? Když teda je to stvořený, možná, že to byla celá opravdu chyba, celý to stvoření, že někomu bylo přidáno a on si teď připadá, že je lepší než ty ostatní a tak se taky chová. Takže uvidíme, třeba se probere, dostane se k tomu, jak ty jsi řekl, k té zodpovědnosti. Já bych k tomu přidal i určitý druh pokory, což by znamenalo ten král, který se umí poklonit jaksi nejhlouběji. A vlastně ten zdroj, co bych furt považoval za tu skutečnost, ten zdroj té skutečnosti, to podle mě s určitým, možná i docela značným zájmem sleduje a říká si, tak jestli to stvoření má smysl, tak se uhájí samo. Lidi jsou dostatečně starý druh, aby si svoje hovna uklidili prostě, jo. Nebo ne, no tak se prostě utopí v těch hovnech, jako jo, taky je to. Proč ne? Proč ne? Ukáže se potom nakonec, že to vlastně bylo takové hezké, jako když se ty objeví ta polární záře někde a zase zmizí, že jo. No tak bylo to krásný, bylo to hezký a zase to jako odešlo a zmizelo. A mně se moc líbí ještě jedna věc, tou bych to já za sebe uzavřel. To byla taková moje tečka. Ty starý gnostikové, když už jsme je tady zmiňovali, měli úžasnou mytologickou představu o tom, že samozřejmě ten, řekněme ten určitý druh dialogu toho světla s tou temnotou, respektive toho, té schopnosti něco vidět a vědět, s tou neschopností to vidět zároveň s velkou schopností to nevědět. Jo. To je úžasný dialog, jak si řekl, taky zapomínáme, že jo, na tu svou podstatu. Oni vždycky vlastně zvažují, oni říkají za A, ten zdroj je tak neochvějný, že vůbec nemusíme jako uvažovat o tom, že by mohl být někdy jako překonaný, jo, protože on je sám zdrojem všeho. Všeho přesně. To je ta skutečnost. No. Avšak může nastat situace,
Ty na planetě, pořád si to budeme říkat na planetě Zemi, jo, tu známe nejlíp, těžko mluvit o jiných planetách, možná řešit to samý. To zatemnění dosáhne takovýho stupně, že skutečně to ztratí smysl. A oni mají úžasnou představu, že v tu chvíli totiž vlastně, že to celé zatemnění je vlastně zatemnění toho ducha, té duše, která je uvnitř té hmoty. Jo. To znamená, že je to trochu vztah duše a ducha a hmoty. Jo. A oni říkají, ty gnostikové, že v takovém případě, kdyby už bylo ohrožený, řekněme, sama existence jako taková, tahleta, tak dojde k ohromně rychlému uvolnění mnoha duší z těch fyzických těl a tím se dojde k velmi silnému rozpomenutí. Jo, rozpomenutí, jak říkal Kant, že po smrti se probudí duchovní vidění. Jo. Takže najednou umře ohromné množství lidí, rozpomenou se a tím se znovu vrátí, řekněme, stabilita do té narušené rovnováhy. Jo. A mně se to líbí, protože je to pro mě nejkrásnější obraz katastrofy, kdy ohromné množství lidí zemře ve velmi krátkém čase. Jo. Vím, že to mnoho jiných lidí dramatičtěji bude pojímat jako něco strašného, ale ty gnostikové už před tisícem let řekli, toto je řešení, které je zapsáno v Akáše, které je zapsáno v těch buňkách toho vesmíru. Ty jsi mi připomněl spoustu věcí, co si to jedna, co mě krátká jako poznámka napadla, že vlastně moderní doba nám vzala právo na smrt. Jo. Takový ten paternalistický systém toho státu a tak ten nám prostě zakazuje onemocnět. Jo. Musíme být očkovaný. Takže my vlastně nemáme právo na tu smrt. Jako někdo nám paternalisticky prostě organizuje život. Jo. A teďka ještě druhá věc, co mě napadla s tím, co jsi říkal, je, že to to, co se jakoby děje, jo, tak ono, ty jsi říkal, jako, že to může jako vypadat, že jako to zapomnění dosáhlo takové úrovně, že už to prostě třeba dál jakoby nejde. A, že už ale, ohrožovalo tu základní stabilitu. Já rozumím, ale nebo se teda i taky vidět tak, že to probuzení naopak, jako to probuzení jako v té společnosti dosahuje už takové kritické jakoby hodnoty, že to, co dneska prožíváme, jsou právě krize způsobené probuzení. Hele, já to nechci polemizovat, jestli je to přílišné zatemnění nebo přílišné probuzení. Když jsme se těch paradoxů, když jsme k ním došli, jasně, je to v obojí zároveň, určitě. No určitě. Určitě, ano, máš pravdu, no, že já v tom vidím právě, že ten, jako ten rozpor mezi tím, co jako lidi prožívají, mezi tím, co cítí, prostě, že už ten pocit, jo, toho, že narůstá prostě to uvědomění, bych řekl, velké části, jako když už jenom to, že se zajímá, že někdo se bude dívat na rozhovor takový. Já už bych to dávno vypnul. No, jasně. Tak si myslím, že to právě možná je ten jakoby důvod, proč se děje to, co se děje. Jo? Ano. A ten právě to právo na tu smrt a takový, že to vede prostě i dejme tomu, že ta transformace asi, která se teďka rozhodně, hele dívej, když se jako ještě nedávno, jo, jako bych řekl, že cokoliv z toho, co jsme my tady jako dneska říkali a tak by si jako naprostá většina lidí mohla říct, no jo, tak jsem prostě plkání, jako, jo. Nicméně dneska vyjdeš na ulici prostě kamkoliv a už to teda každý vidí na vlastní oči před sebou a nemusím si pouštět jako televizi. Jo. A je vidět prostě ta disproporce mezi tím. Napadně jeden krásný příklad, když jsem v jedné knize čet, jo, že prostě jak si každý vlastně tu subjektivní realitu tvoří sám, taková ta představa o tom, že vlastně žádná jiná než subjektivní neexistuje. Jo. A tam psali o tom, jak to krásně bylo vidět v dobách druhé světové války. Například, že prostě miliony lidí prostě hynulo na frontě a v koncentračních, obrovská tragédie, že a pak ale byli lidé, kteří ani neměli tušení, že nějaká válka, že prostě žili ve svém světě, rozumíš, jako to rozdělení, nebo nějak, jako ty hranice mezi tím subjektivním vesmír, i přesto, že vypadá, že je tady jenom jedna planeta a jedna válka, nebo jen cokoliv,
ale ono to tak pravděpodobně fakt není. Jo? A teď jsem, a právě čím víc právě přemýšlím na tom, co prožíváme dneska, jo? Tak hele, si to, a teďka nechci zbudit nějaký kontroverze, každému prostě se vším respektem k jakémukoliv názoru, ale zdá se, že prostě se dnešní společnost rozděluje na ty, co prostě prožívají obrovskou katastrofu. Jo? Už jsem zaslech, že už je víc úmrtí na covid, než bylo obětí druhé světové války a takový. Jo? A jsou tady lidi, kteří prostě chodí a vlastně nechápou, o čem všude je všechno jakoby, rozumíš, stejný, snaží se žít zdravě, tak jsou zdraví, jo. Rozumíš, co tím chci říct. Takže to vypadá, jako kdyby ten, já osobně se fakt domnívám, že ta představa, že existuje jako jedna jediná planeta a ta prostě buď přežije nebo zahyne, jistě, no není, jako já se domnívám, že jako každý ten subjektivní vesmír má svou jako planetu tolik, kolik jakoby pozorovatelů, že ta jakoby iluze, že to je jakoby společný, jo, že, a možná, že celá ta krize jako povede k tomu, že spousta lidí se probere prostě tak dramaticky, jak já taky si myslím, že jako každý, nikdo z nás nikdy jako se nemůže vyhnout tomu okamžiku, kdy se té pravdě fakt do tváře podívá. Jo. Ten okamžik prostě přijde. Tečka. Nikdo se mu nevyhne. Jo. To je nepochybné, protože každý z nás, jako pokud to není ten robot zkonstruovaný nebo nějak jako odvozený z tady těch, tak pochází z té skutečnosti, pochází ze zdroje skutečnosti. Přesně tak. Znamená, takže se, máme společný rodiče v tomhle smyslu. Že jo? No, to znamená, že jako nikdo se tomu nevyhne, jo? Ale někdo, kdo se tomu jako třeba nějakým způsobem brání, jo? Ve smyslu, že předá zodpovědnost nebo že hraje tu roli oběti, tak možná prostě bude postaven dřív či později přes nějakou prostě volbu nebo do situace, z které prostě ho to probere, aniž by třeba se o to aktivně zasadil. Ale zároveň musíme asi poznamenat i to, že on sám se na ní postaví, že? Protože sám si to vlastně jako aranžuje. A teďka a zajímavá prostě úvaha ještě teda možná taky nakonec je v tom, že ten, jo, kdo se takhle třeba manévruje do situace, kde se pak zdá, že je donucen k něčemu nebo učinit nějakou volbu nebo prostě se mu stane něco, tak jsem to zase já. Jo? A není to někdo míň hodnotnější nebo neosvícenější, nebo protože i ten, prostě každá ten Bůh prostě se podle mě nebo to kosmické vědomí se kouká prostřednictvím každého z nás, jo, a prožívá osudy, kde každý má jakoby stejně důležitou hodnotu, jo, takže jako častokrát prostě mě napadá, že jako někteří lidé mají tendenci jako si myslet, že něco jako to osvícení, že jako že vidějí hloubš, víš, nebo tak, ale myslím si, že každý ten osud, jo, každýho člověka má prostě stejně významnou hodnotu. Jenom možná to, že některé ty osudy třeba vedou trošku klikatějíc k tomu poznání, to už je druhá věc. Jasně. Tak to jsi mi donutil říct ještě poslední věc, protože jakoby mně se to moc líbí, co jsi řekl o tom, že něco vypadá jako jedna planeta a jedno lidstvo, ale že jsou to osudy 8 miliard nebo kolika miliard jednotlivců. A já, protože samozřejmě dělám práci hodně jako s jednotlivcema, tak jsem dospěl k tomu přesvědčení, že my třeba o těch válkách, o těch velkých světových událostech se dozvídáme vždycky přesně z pohledu dějin, to znamená z pohledu vojevůdců, strategů, ministerských předsedů a těchto těch jako ředitelů planety. Ale protože znám jednotlivý příběhy a znám je poměrně podrobně, některý z nich velmi podrobně, tak jsem přesvědčený o tom, že výsledek nebo průběh každý takovýhle situace je dílem jednotlivého rozhodnutí každého jednotlivce, který sám za sebe se v té situaci rozhoduje. Jestli bude odvážný, jestli bude zbabělý, jestli uteče, jestli se bude konfrontovat, jestli někomu pomůže, anebo bude jenom pro sebe si jako se zajišťovat. To je výsledek. Každý se v té situaci rozhoduje sám za sebe. A čím je kritičtější, tím je to jako psychologicky jasnější. Jo? Že nemůže se spolehat na nikoho jiného,
musí se rozhodnout, sám zase uteče, odejde, zakope se někam do země, prostě přidá se k někomu, jo, jako bude kolaborovat. To je rozhodnutí prostě každého z těch jednotlivých lidí. Přesně tak. A já si myslím, že to kolektivní vědomí pak vytváří ty kritické situace v okamžiku, kdy dost, jako narůstá tenze, jako rozpor mezi tím, co se prožívá, mezi tím, co se cítí. No a to si myslím, že právě dnešní doba, že na jednu stranu to já vidím obrovsky pozitivně, i když je to tak těžký někdy. Tak uvidíme. Třeba se nám podaří projít vědomně a se ztrátou co nejméně velbloudů. Jasně. No. Tak jo, děkujem. Pokud jste se dodívali až sem, tak vám gratulujeme. Protože získáváte opravdu jako bonus velmi trpělivého člověka. Taky děkuju.